Ahoj děti, podíváme se na stránku, která je nadepsaná, no je počkat, čím je nadepsaná? Matýsek nám tady představuje číslo jedna, takže ta stránka je nadepsaná jedna prázdný kruh a my se podíváme na první cvičení. Tak já ho otevírám, no a vy přečtete zadání, tak se do toho dejte. A tady je něco nového. Je tady písmenko A. Takže jste to přečetli. Povídej a počítej. O čem pak si budeme povídat? No, budeme si povídat o čísle jedna a budeme počítat všechno to, co může jednička vyjadřovat. Takže. Jeden vstyčený prst na ruce. Jedno slunce na obloze. Pozor. Jedna hodina. Tyto hodiny ukazují jednu hodinu. Velká ručička směřuje nahoru a malá ukazuje na jedničku. Takže jedna hodina. Na číselné ose je označena jednička a je tam vložena jedna krychle. V měšci je jedna koruna. No a tady někdo má. Jedno auto. Takže jsme si představili, co všechno vyjadřuje číslo jedna, no a vy se podívejte kolem sebe a můžete také vypravovat, říkat, co všechno je kolem vás jenom jednou.